Ale v posledním videu jsem vám říkal, že bych vám rád ukázal, jak to vypadá tady v Lapom Bike Parku, co všechno se tady dá jezdit a proč je to dle mýho názoru nejlepší dirt park na světě. Je toho tady fakt spoustu od věcí pro začátečníky, pro úplný profíky a taky proto sem jezdí lidi z celého světa, takže dneska se na to podíváme. A jako první věc, podívejte na ten výhled, tohle z toho jako těžko přebije nějaký jiný dirtový spot, takže to je taky jeden z důvodů, proč to tady stojí za to. Ale půjdeme tak nějak od toho nejmenšího po to největší a začneme tady na dualové trati, kterou jsem docela dost využíval, když jsem trénoval na Speed and Style pár let zpátky. Potom jsem vlastně nějaký vyhrál vlastně tu světovou tour, takže tahle trať mi v tom docela pomohla. Tady jsem to hodně drtil, takže půjdeme se podívat nejdřív na tohle. Jo, dáme dualku. GoPro, stop recording. Hele, tady za dojezdem té dualky je ten hliněný pump track. Někdy bývá ještě v trošku lepším shapeu, teďka docela pršelo, takže je to malinko takový steklý, ale pořád je to fakt super, jeden z nejlepších hliněných pump tracků, na kterém jsem jezdil. Super boule, super zatáčky, je to fakt zábavný vždycky na začátek se tady rozjezdit předtím, než člověk jde na skoky, tak vždycky si tady aspoň pár koleček dám, takže dáme aspoň pár jíst tady a potom se přesuneme se někam dál. Tak jo, pump track máme hotový a jdeme se podívat na něco dalšího. Krom jiného je tady celá takováhle velká bike trialová zóna, kterou já vám dneska ukazovat nebudu. Nemám na to kolo, takže to by bylo jenom takový trápení. Ale už dlouho sem lákám Vaška Koláře, aby sem se mnou přijel, takže možná se sem vrátíme v únoru a ten vám to tady potom všechno ukáže. Jedna z novinek, co tady je, je ten dopadový airbag. A to je fakt super, protože vždycky tady trošku jako chyběl nějaký skok na triky, kde by si to člověk prostě mohl odbouchat ty svoje velké triky, nebo dokonce natrénovat něco nového, nějaký skok do kůry, nebo ideálně takovýhle dopadový airbag, takže tohle je super a trošku to z toho zase dělá takový to místo, kam člověk může jet a trénovat nové věci a velké triky, takže dáme pár triků aspoň tady teďka. Ale půjdeme teďka na nějaký skoky a tady jsou vlastně tři takové liney lavic od úplně maličkých, který tu jezdí fakt malí děti, po tyhle, které jsou docela velký a to tady jezdí lidi prostě na endurkách, jsou to takový víc jako bikeparkový skoky, takový delší posíláky, takže dáme nějakou jízdu tady. A to vlastně ta největší lajna, na té se dá i docela zatrikovat, takže pojďme něco zkusit tady. Thank you.
Tady tyhle si skoky vlastně jako nikdy moc nejezdím, ale musím říct, že ta lajna s těma dlouhýma lavicema je vlastně docela dobrá. Takže tohle si taky není špatný. A teďka půjdeme nahoru na Molitán, rezíčko a máme toho ještě docela dost před sebou, takže pojďme, ať to dneska stihneme. Ale ten setup tady, ten Molitán a to rezíčko, myslím docela ideální, když chceš třeba naučit první backflip, protože máš stejný odraz do Molitanu, stejný odraz do toho rezíčka, takže tady si to můžeš natrénovat, kolikrát potřebuješ a potom to prostě hnedka bouchnout vedle ze stejného odrazu, takže to si myslím, že je docela perfektní. No, tak ty mini trailsy, to je tady taková místní zábava. Malý skoky, ale super zábavně postavený, spoustu transferů, několik line, takže aspoň jednou to tady projedu a potom půjdem na pořádný skoky. No a každý večer před západem slunce jsou tady vždycky legendární session na tady těch dvou lineách. Teďka nám nějakou aspoň jednu, dvě jízdy na tý menší, tý tady říkají NBA. A potom půjdeme snad ještě na tu velkou lineu. Ta je malinko mokrá, ale myslím si, že jezdit to snad půjde dneska, takže teďka ještě tyhle si dvě hlavní liney. Máme tak poslední půl hodinku, než to zapadne úplně, takže to znamená session na velký laně. Tak jo, ale dokonce i po západu slunce tady zábava nekončí. Je tady osvětlený betonový skatepark, dole je osvětlený i ten pump track, takže dá se tady jezdit i večer za tmy. A myslím si, že jsem vám ukázal dneska všechno, v podstatě, co se tady dá jezdit, a myslím, že z toho je jasný, proč je tohle místo tak výjimečný. A navíc, když tomu přidáte to počasí, který tady v zimě je, tak to znamená, že se tady prostě sjíždí světová špička v podstatě. Takže proto je vlastně Lapomo Bike Park tak unikátní. Tak jo, hele, to bude už všechno z toho videa. Já doufám, že vás to bavilo, budu se těšit příště na viděnou a já jdu ještě jezdit. Čus!